Zovíčku, prosím tě, vem si to, udělej na to content. Zovíček je najet, nebo pro mě, jak jste dobrý věc, ne? Ahoj, Zovíčku, děkuji. Zovíček, Zovíček, dostali jsme se zdarma na Fyzifest. To je jako hustý. Hello there. And I'm gonna give $50,000 to whoever's build is the best. Čus, Zovíček, čau, čau. YouTube, já patřím na YouTube. Ne. A pak tady český Zovíček, který má 5000 odběr toho. Zovíček, jo? Zovíček. Jo, sedná, dobrý. Jo, ale že on je vždycky kámoš, takže se Žovíčkem, jako já většinou týmu, jo, protože on je youtuber, hodný kluk, on nedostane banán. Tak no, začíná YouTube, hej. Co seš ty? Cože? Počkej, fakt? Like on je tam mikina, kámo. Yes, je tam mikina, úplně ideální. A bože, ještě ty. Úplně ideální, kámo, to je ideální. A ty dal někoho jinýho? Ne, ale tam jsou dva, tam jsou dva. Oh, máš jako špíc a teď ho spadne. Ne, snad. Ale jakože projíbá se to dost. Ještě si kouším. Není? Prosím to. Co to je? Prosím. Ne, račná to. To je taková hračka, ty mám to. To je něco zároveň. Oh, you touch my... Why are you gay? Tak já jdu. Jakže věděl. Psych! Jdám gajdy, jakože na video. Ne, on tam měl mezeru. Tam byla jediná. Jsem to nevěděl, že tam je mezera. Brambora, fandí mu. Dobře. Kámo, ten ale jede, ten jede dobře. No, perla, jo, boom, teleport, podně. Tak vy budete týmovat a už jedem. Dám, 4 youtubeři v aréně. A ještě tady je Zovíček, ten tady byl předtím. To byl, lidi mi to psali do chatu, ale nevím, zda to byl fakt on. To ten bramborák, to já v někoji. No, děti. Krása. Tožte. Tak to je extra. No tak to za mě nedostane ani za hovno. A jaže, přijdem dřív, ne? Tajný frontak, já. Jako první tady máme mojí klávesnici, což je HyperX Ali Origins s Red Switchema. Jak to mám teda ještě dokoupený tady ty bílý keycapsy, který se mi teda k tomu líbí víc než ty černý. Jakož mám vlastně problém tu stěnu, tak ta klávesnice víc svítí. Já vypadá to fakt pěkně v té brý barvě, to jako teďka bez prdele. To je ten styl. Imagine. Čistý má to tu. Já nevím, možná. Jste se vyzisté, já? Jo, pojď. No, ale... Jdem vole. Medovi, tady tu fotku jsem dával na Instagram, takže kdo mi tam ještě nesleduje, tak mi tam ještě dát určitě follow. Já vás vítám u dnešního vlogu, já jsem totiž hrozně dobrá vlogerka, jak se to jmenuje? Posílám všem pusinky, můžete mě sledovat na Instagramu, Strajsová Anke. Ježi, ne, to tam právě musíš dát, musíte mě sledovat na Instagramu, Strajsová Anke. Ne. Díky. No tak to vůbec. No, uběhli jsme nějak 5,10 zatím. Za dlouho? Nevím, za 30 minut. Nebo míň, my jsme tady vlastně stáli mega pauza. 5 kiláků za 30 minut. Jo, to je málo. Jakože jsme pomalý? No asi jo. No, to nedávej, vole. Fakt nedávej, dobře. To fakt bude málo, ne, nebo není minuta v pohodě. To ujde, ne, ty vole. To ujdeš, ne, za pohodě. Jsem fakt vlogerka, kámo. Ty nevěří, že mě jistý krampé, ale... To víš. Dejte like, odběr. A mě to ani nějak nevadí, že teďka na mě všichni čumějí. Tady, když pojď fakt. Aha, za náma? Za náma jsou takový dva skeletoni, kdyby jste nevěděli. Jedno v hlavě mám, kok jsou pěk.
Ani chtějí jídlo. Kolik to stojí? Máš 10 korun? Jo, možná jo. Já mám taky. Dostanete vy čil, čil, klid, dostane. Oh shit, oh shit. Klid, klid, klid. Čo ona má bez očí jak Naruto. A jo, vole. Ještě takový ty, ale takový ty, taková čára, víš. Ale já to neumím, já se bojím, že mi stačí. A nemusí. Komu úplně jak kol, vole. To je tak easy, jak jsem si myslel. Já jsem vám peknul cheaty, takže nemůžete zase skočit. Jsem tady? Jo, jo, tady do toho slimu. Ne na něj, do něj. Hello, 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 hello. To je sračka. Ne. Tu dej toho zovo, tu helmu. A toho bere hodně. Počkej, co teďka zoď tu tmavě modrou, ne? Tady. Je, zapni ji prostě. Ta modrá je nejvíc easy, podle mě, jestli to. Je tam nějaký hardstyle remix, patr, patr. Počkej. Maší, nebo... Takhle, takhle, takhle. Počkej, to nevychází. Počkej, já vezmu tu žlutou. Počkej, dám, že lomeno duel. Zovicek, keď tu teda je. Čus. Zoviček a Rilly tu tuším sú takí, ako poznám ich mena. Takže let's go. No oni to sú typkové, oni teraz grandujú ten YouTube neskutočne, ako ja iba čumím. Ale akože takto, neviem si presne spomenúť na hlasy tých ľudí, ale viem, že proste majú YouTube kanály a že teraz niečo točia. Hej, ale to sú... Nemôžete spektovať Moona, lebo... Lebo Zoviček. O! Oh! Oranžový prasa. To je bosa. Co to je? Jo! Co to je? Jo, že to je inteligentne nakreslený. Jo, kámo. To je nejaká zebra, vole, oranžová. To řekni, aha. Co je oranžový? Tak ty vole, či... Liška, vole. Liška je oranžová, vole. No a ještě a takový... Ještě takový nexit, vole. Why are we still here? Já bych řekl, že jsem nakreslil mistrovské dílo. To bylo, to bylo kreslem. Ne. Nevyplivávej to. Já měl měl. A to nejky si ta hnusí týka. Co jí umyl? Musíš. No ještě si kousni. Ale jako jo, zase jsem docela dost, ty vole. Co jsi dělal taky? Papej. No tak ty jsi to jako tak dotknul jazyčkem. Ale tak jako... Tak ta šlupka je mega hnusná. No to nejde vidět, že jo? Kde jsi bíl? Kde jsi bíl? Jak mi to bylo? Jako to vidím, hodně. Jo. Ne? To jsou pixely, ne? To není měsíc? What the fuck? Baterek si vole, ty tu černou gumuješ, ty retarde! Ty tu černou gumuješ! Tušku! Tuška, vole. Jak jsi bílo, vole. To je sračka, kámo. Ty vole, baterek si prostě gumuješ! Můžeš si to resetovat, můžeš si to resetovat. A jak, vole? Jako, co je na s? Kresli, vole. No je to bílý. S? Co? What the fuck? Já to v životě nehrál třeba, že? To je kámo, sobota na 4, jo? To já to nehrál. Můžeš nám vysvětlit, co to má představa? Je to easy. Easy. Smít nich! Co je? Viděl jsi někdy z nich, a já jsem to kreslil, jak spadá z nich. Jo, no. To padalo do toho. Konzervu se nejde dát, tam záleží. Záleží na co máš chuť. Kde máme to znamená? Dvakrát denně, to máš jako rozdělit na říčku, to nemáš ale celý, jakože. No, tak si dáš říčku na fuk. Káš? Jo, to ti budeš makovat, to je fakt dobrý. No, maj, kdybych mohl, tak si dám taky, ale... No, to si dáš. No, to... dobrý, to si papej sám. Jak to voní? Ale nemení tak špatně, kámo. Jo, to voní moje sladký jogurt. Díky, to bude určitě dobrý. To tě se namotivovat. Nevím, kámo, na to jako v pohodě, že bych to fakt jako klidně to, ale bojím se, aby pak nechcím nebo něco. Fajn, okej, tak já. Ale. Tenhle zelený, tenhle ten zepředu. Bohužel, je mi líto. Jo, já bych řekl, že mají ještě poslední pokus na to doběhnout. Chudák tam vzadu, ty vole, úplně no, pro ty, co to ještě nedoběhli, tak teď to bude mít poslední pokus. A to měl si říct, že to je jako jaký. Jdu na pano. Let's go. Co to je? Já, vole, jak se to vydá? Jak se to vydá? To je trojzubec, flak máme na tohle. Baterek kurva, používáš to na jídlo, to používáš. Baterek používá na jídlo trojzubec, pozor. Tam nabírá ty brambory na ten trojzubec. To je zrovna týpěr na to vykašlal.
Bennett má strašně jednoduchý, ale dělá to chytře. Bennett jako je docela taktický, já to koukám. Si jsem jako... To dělá přímo podle toho obrysu. A to prostě ničel celý. A proč se zala zpátky? Nevím, nemám ducha. On se tady prostě staví, co chce. Ten jsem přišel zahrát, prostě tady staví pyramidu, kámo. Ten je dobrý, kámo. Teďka sledujte profesionální dílo. No. To máš takhle. A nemáš vodu takhle. No. A tady? Ty zvíře, jo. Ne, to jsem také sebe věděl. Počkej, co to je? Jak mám kesi ten čumák, vole, kámo? Co to je? Co to je za ptáka, vole? To je? To není rapce? Kámo, to je... Hej, tohle je led, a tohle nějaký... Ale kámo, to není tučňák, vole. Není. A chytá také ryby do držky, kámo, ještě jí skáču. Tohle to zvíře i v normálním lese, akorát tohle je u ledu, chápeš? Nejde na psa, chápeš to? Lední medvěd. Čera, to nešlo. A to byl dobrý medvěd. To vypadal, to... Teď to vypadalo jak pták. To mi nepovedlo trochu, tyma. Kámo, to byl mega na close ten Rizrik. O, a zase, on je mega chytrý si toho jakože druhého čapnout, ať úplně k těm dveřím, tak ho přijde na něče jako úplně nejdá, co můžeš. Oooo, Ben dostal extrém, Riz... Co to je? Teď to je určitě ještě můj medvěd, kámo, tohle. Kámo, či to je průd na ryby, jo? Manželka? Průd na ryby. Let's go. Já jsem rybář Minecraftovej. Dobře, teďka musí Myšan dál. Hodisi, řekneš nám úvod? Takže po 100 dních v normálně Minecraftu. 100 dní, ale česky, prosím. Víš, co zkazím? Okej, fratáno se. Takže po 100 dních v normálním Minecraftu jsme si uvědomili, že to bylo nic. Proto jsme se rozhodli, že půjdeme na vyšší level. A to je 100 dní v Netheru. Jste ready? To pohožej. Tak to chápu, bude potřebovat žovíček. Jo tak, jo, takže ty voláš se žovíčkem. Ahoj, žovíčku. Nebo zovíček, já nevím, jestli to kámo čte, to je jedno, já to vždycky čtu blbě. A ty jsi nějaká jeho jako girlfriend, nebo jakože to, že kámo zovíček, normálně kdybys byl na mineru, ty bys se tu tak hodil, to bys mi pomáhal určitě kopat diamantí. Au. No way. Má pořádný sídlo. Hell yeah. Počkej, kde dělal ten, kde dělal tu kameru, jsem udělal stejný pohled jako fotku. Tady má to. Tady má plech, ukáž. Jo, počkej, ty kráso, a nejsem to tady hlavně. Počkej, takže, chceš mi říct, Žovo, řekni mi, Žovo, prosím tě, ty normálně necháš svoji holku tady posílat donaty, aby za tebe mluvila. Tak určitě. Že se nestydíš, ty bídáku. Já popravdě teďka nevím, co Zovíček točí, protože já u něj popravdě nemám odběr. Víš, co bych mohl napravit. Já mu dám odběr, ať se neřekne, když ho znám. A on mi častokrát helpoval, Zovíček. Tak, odebírat.